První gól do vaší sítě byl takový hodně kuriozní, dal ho Jon Moskera, který už je třígólový v dresu Liberce, vypadá to, že to je velmi dobrá posila z Bohemky. No a můžeme si ho připomenout a chci se zeptat, Ivo, jestli zkušený gólman 40-letý Jaroslav Drobný nějak vysvětlil, proč to nechytil. Protože vypadalo to, že to je spíš centr, že to není ani jako záměr přelobovat gólmana. Ale zapadlo to do brány, jestli se třeba podíval do sluníčka, nebo... Nevysvětloval to, nebyl tam jako potom prostor to vysvětlovat, ale když to vidím, tak ten balon měl takovou trajektorii nahoru, pak to rychle spadlo. Samozřejmě asi Jarda si to vyhodnotí sám, nevím, svůj díl viny asi na tom mít bude, ale jak jsme se bavili už před pořádem, vlastně ten gólman si myslím, že jednou za sezonu má nárok takovýhle gól dostat, nějaký laciný. Jardovi se to nestává vůbec, skoro de facto ani na tréninku. Takže prostě vzít to. No. Přišlo to v blbý moment ke konci poločasu, kdy jsme ten Liberec tlačili, ale tak to je fotbal. Tohle sluníčko tam neměl, ten John Mosquera prostě centroval a zapadlo to tam. Dívali se všichni na stadioně, dívali se Liberečáci, dívali se... Já se díval i Mosquera, že jo? Díval se centroval, tak místo asistence má gól. Byl to centr, shodneme se? Tyjo, těžko říct takhle. Na tu první dobrou jsem si myslel, že to byl centr, jako fakt. Říkám, to je centr, ale pak si řekneš, tyjo, on třeba jako to tam nějak chtěl zkusit. Aha. Jsme tady souhlasím si, protože jak jsem byl v Liberci, tak tam sluníčko fakt nesvítí, takže tam žádný sluníčko být opatrně nemohlo. Opatrně na Liberec, opatrně. Ne, jakože tam je takové to prostředí svítí, studenější, jako studenější. Tam je to studenější prostředí, takže tam je... Na benzínku, ty jo. A jako nevadí to, že se hrálo v Českých Budějovicích? Teď. Ne. To za Budějkách. No, tam slunce svítí pořád. Liberec nesvítí. Ale takže k tomu, myslím si, že to prostě byl strašně hezký gól a jako dávat vinu brankaři, já v tuhle chvíli tam úplně bych to neviděl. Láďo, dal jsi někdy taky takový gól, kdy jsi chtěl třeba centrovat a zapadlo to do brány? Nedal, ale vím, co to je, David má pravdu, já bych taky nevinil až zas tak toho, protože ten Drobný couval, teď to bylo fakt kopnutý velmi šťastlivě, to je... Byl to spíš tak nákop, že nevěděl, kam to jde. A ono to bylo utržený rychle. Teď, jak on couval, má za sebou zadní tyč. Teď neví, jestli to bude vedle, nad všecko. Teď už se podvědomě bojí, aby se nefláknul do hlavy. Aby se nebouchnul. Byl to velmi nepříjemný kop. A já bych ani řekl, že se nemusí omlouvat ten brankář za tenhle ten gól. My jsme se nebali o omluvě, ale o vysvětlení. A tam jako souhlasím tady s panem Vískem i s Davidem. Že prostě to byl šťastný gól určitě, nebyla to střela.